Startovní číslo 20 Nikola Tomášková, Michelle Karviná, 6. na mistrovství České republiky. Tak to byla Nikola Tomášková z Michelle Karviná. Bylo velice působivé vystoupení, opět suverénní jako její kolegyně Míša Horská. Tady trochu jsem postrádala technická zdatnost je špatně řečené, byly tam určité technické nedostatky ve špičkách a dopadech. Startovní číslo 21 stříbrná z mistrovství České republiky.